Palácních Luxor na Václavském náměstí zažil prezidentský křest. První dáma Livia Klausová na něm představila svou knihu rozhovoru s názvem Smutkem neobtěžuju. Rozhovory s ní vedla reportérka Marcela Pecháčková celkem 10 let a ve finále vznikla velmi osobní zpověď. Je to poprvé, kdy jsem udělala něco takového, že jsem Marcele Pecháčkové vyjádřila důvěru a v rozsáhlém rozhovoru první dáma vzpomíná na první setkání s Václavem Klausem, na jejich společný život, ale i na krizové okamžiky, včetně prezidentovy nevěry. Křtu ve stoje přihlížel samotný Václav Klaus. Já myslím, že ona má co říct a já myslím, že to říká s určitým přesvědčením a jistotou a že to nejsou plytké věty. Takže věřím, že to je knížka dobrá. Prezident v knize objevil už dávno zapomenuté fotografie a jeho samotného to mile překvapilo. Já považuji za nejfantastičtější tuhle tu fotografii, kde jsme skutečně v roce asi 1951-2 nebo něco takového oba v pražském obecním domě ve Smetanově síni a kde tam vystupujeme na koncertu Československého rozhlasu a my jsme o té fotce opravdu nevěděli. My jsme oba měli doma tuhle tu fotku a když jsme se potom vzali, tak jsem říkal, tohle je moje fotka. Ona říká, ne, to je moje fotka. Našli jsme se, že já jsem tedy tady, je to zakroužkováno a ona je tady, což je neuvěřitelná věc a po 10 nebo 12 letech jsme se vůbec potkali, takže tuhle fotku já považuji za naprosto mimořádnou a unikátní. Na podpis Livie Klausové v Luxoru čekali desítky zájemců. Knihu si přímo na místě zakoupil i její manžel.